Věře čáslavské však bodování na bradlech ani úspěchy kučinské nevzali dech. Zvítězila a stala se mistryní světa. Světové prvenství získalo i družstvo našich žen. Na Pražském hradě prezident republiky soudruh Antonín Novotný přijal našich športovců nových majstrů světa. Volejbalové družstvo mužů a gymnastické družstvo žien. A teraz si představte naše překvapení. Věru Čáslavskou jsme tam neviděli. Vracela se z exibičného vystoupení v Londýně a z letiska mala prísť rovno na hrad. Konečně jsme se jí dočkali. Věra Čáslavská, olympijská vítězka, mistryně Evropy a teď tedy i mistryně světa.